Tady je nějaký problém, řekl bych, že máme zapojený u sebe nějak. Ne, chybí nám narozdělovací. Chybí nám narozdělovací Bčko, uděláme trošku zálivku vzadu, ale kusy to zkusí dokončit přece jenom za dokončený pokus pro Česká Česká Lize. Už se uděluje jeden bod, to znamená, že když je jeden bod, kusy zkusí zabojovat, vidíme, tak trošku já to neoblíbeně říkám, takzvaně tahání řepy. Ale...